Po jejich asi 20-minutovém exhibičním vystoupení dostali prostor opět hosté tohoto plesu, když jim do tanečních kroků hrála hudební skupina Karla Pešla. Po několika skladbové sérii se mikrofonu opět ujal Ondřej Tomek, aby ohlásil další exhibici, tentokrát stepařů. Formací, které jsou nejlepší na planetě Zemi ve svém oboru, tou druhou jsou tukači, neboli formace stanečního studia No Feet Brno. Tukači, to poznáte sami, že budou stepovat, a já poprosím jenom zvukaře, aby tu hudbu příliš nerošoval, protože my potřebujeme slyšet to, co umí předvést tukači, jak umějí zaťukat svýma nohama. Budou představovat dvě čísla. První bude Whisky a druhé číslo bude Vermiton. A mimochodem s těmito dvěma vystoupeními obsadili tukači na mistrovství světa v kategorii na 31 let nejlepší umístění. V podstatě jsou světovými šampiony v kategorii do 31 let s těmito dvěma skladbami. Nejprve Whisky, pak Vermiton. První kou se zázal Whisky! Po dlouhé taneční sérii dostala opět prostor další exhibice. Dalšího pokorného jsme viděli dneska dva. Viděli jsme Arnošta, Adama, nebo Adama Arnošta, a to bereme podle abecedy. A teď uvidíme pokorného Miroslava, kterého určitě dobře znáte z finálové části Talent Mania z roku 2010. Přičemž Jirek vystupoval v Talentmány s fantastickým kouskem, kdy prochází, nebo spíše se protahuje rámem z plošové rakety. A nejdřív, co bych ještě podotknul, tak krom toho exkluzivního vystoupení máme ještě další světové primáty. Miroslav Pokorný drží tři světové rekordy, které jsou zapsány v Guinnessově knize rekordů. Ten první rekord zní, že dokáže prolézt prostorem o velikosti cihly, zhruba 28 x 16 cm,
dokáže prolézt rámem obrazu o téhle velikosti. Ten tady nemá, nicméně má tady squashovou raketu, kterou také dokáže prolézt, což je jeho druhý světový rekord v Guinnessově knize rekordů. No a do třetice v Guinnessově knize rekordů je zapsán jako muž, který dokáže nejhlasitějším způsobem luskat na prsty o hodnotě 110,4 decibelů. Já pozvu Mirka. Nejprávě, že teď se pěkně zapotí a zítra pozítří, že nějaký tým odřiny na mě naskočí. Takže není to jednoduchý rok, to zkoumění několika věcí dohromady, směrování úvodu, propadnutí břicha, hrudníku, matematický propočty, zdržování životosprávy a tady. No ale vidíte, že by s došlo, jak to se dá to les. Ano, jak se říká všechno, kdyby se chce. Věra Pokorný, držitel světového rekordu, protažení se rámem s košovou raketou a mistr světa, respektive světový rekord má ve zvuku luskání prsty. Věro, díky. Má svůj podtext a měl by mít určitý výtěžek, protože určitá část z něj z tomboli, ze vstupného, půjde k tomu motu sportovci školce Sdružení Dráso v sobě, kdy výtěžek poputuje jako příspěvek na stavbu nové školky v městysu Dráso, tak určitá částka poplyne i z dražby dresu, který jsme přivezli přímo z Brna, z kabiny Komety. Z kabiny Komety. Pojďte za mnou, pane Homolko, protože vy budete ten dres dražit. Teď následuje dražba exkluzivního všemi hráči brněnské Komety podepsaného dresu Jiřího Trvaje, číslo 35. Velmi cenný artikel, je to dres letošní, čili žádný loňský, opravdu aktuální a podepsán hráči brněnské Komety. Pokud tam nejsou úplně všichni, tak někteří byli zraněni, já jsem na to dohlížel. Ale myslím, že by jich tam měla být naprostá většina. No a což ta většina tady bývá, ať tady třeba místo tančení nenavyšujeme o korunu, že se posouvá o 100 koruny. Děkujeme. Takže máme zatím 1000. Děkujeme, takže 3000. Teď to asi těžko bude někdo přebíjet, vzhledem k tomu, že jste si sami navýšili a o tolik. Tam je ten výkřik. Tak tady máme bojovníky, kteří nevěděli, proč vykřikovat, že on takhle se namáhat a věděli, že půjdou až do finále. Tak i takové dražby jsou, to je super. 3500. Mistru České republiky pro sezónu 2013-2014. Ten dres možná nabíde na hodnotě, to je všechno otevřené. Protože se nám nikdo nehlásí. 4000 korun poprvé. Po druhé. 4500 korun. Výborně. Pět tisíc korun za dres Jiřího Trvaje, podepsaný jím a jeho spoluhráči z týmu HC Kometa Brno. Dres letošní, který má momentální drásovskou cenu 5000 korun poprvé. Skvěle, bravo! Skvěle, skvělá zpráva. Díky. Takže 6000 korun
a budeme odpočítávat, jestli se ještě někdo přidá. Mám pocit, že už je to tady souboj mezi těmito dvěma místy. Rohovým stolem a stojícími u dveří. Takže 6000 korun poprvé. Dresírky trvaje, podepsaný všemi hráči Komety. 6000 korun po druhé. 7000 korun. Tak to je opravdu na velký pokles. Tato strana už je v defenzivě. 7000 je nastoleno z rohu a dáváme tedy 7000 po třetí! A já poprosím paní Markétu Počtovou, starostku města Drásova, aby poděkovala, poblahopřála vítězi, který bojoval v aukci o letošní dres Komety, podepsaný všemi spoluhráči Jiřího Trvaje, který má tu 35 na jeho zádi. Děkujeme panu Momolkovi, člen vedení sportovního klubu Drásov, který organizuje tento ples, a taky paní starostce Martině Močkové. A samozřejmě našemu úspěšnému vydražiteli. Pěkný den.